Dobrý. Já tady hraju mi Moje lékárna má vás rádi. V každé naší lékárně a v e-shopu. Oběr. A jdeme s Chodskem. Nice. Wow. Tak tam se to jdu. Jasku? Viděl jsem je. A totálně jsem si to provodil, tu cestu. Já jsem ti ho asi vyžeral, co? Promiň. Ne, promiň. Já jsem tě ho vyžeral, tak. Mám to se stalo, já za to nemůžu zemřít. Strašně moc díky. Kolik? Třeba 9. Já si pamatuju časy, který jsem měl 20 za pár minut. Tak za 3. Podle mě teď to hraje víc lidí, jakože tady tu hru. Což se nevím, je to docela jako je dobrá hra. Jako. Když někoho zestřelíš, tak to je mega jako to. ASMR. Tak jako hlavně tou snipou, že jo. Co to dělá pum, on se rozkrápne jako. Hej, už mám 2000. Ještě 3000, kam to, že jo, 10 kam tam těch vajíčků. My k tomu říkáme vajíčka, tak dostane, že jo, za 1 kill. Mina botes, jo, má 100 cheaty, protože mě zabila. Já mám cheaty to, že mě někdo nemůže zabít. Jo, nechcem. Jasný. Jenom chviličku, prosím. Skáme, nemám zabít. To není dobrý, ale já jsem jasný. Tak našel jsem si asi spawnovací místo, ale když moc nevím, no. Já prostě potřebuji najít nějaký dobrý spawnovací místečko. Nevíš o nějakým náhodou. Nějakým spawnovacím místečku. Mami? Tam nevíš, kolik teď stojí to... To, jak se to jmenuje. Já ti pak řeknu, já teď nevím, jak se řeknu, já nevím teď, jak se to jmenuje vůbec. Nevím. Tak pak ti to povím. Já se ptám, vůbec ani nevím, jak odpovím. Tak, jak se zeptat. Ne, to Aspoň jsem se pomstil tomu vousáči, on tam je furt. Já nechci ani klobou, já chci být úplně nahatý, tak dobrý. No, zpátky, hra. Jsem úplně nahatý vajíčko, jo. A mám nouskyny, jenom na tady tu, jo, proč nepoužívám tu. Jsem náťák, který hraje. Zažijte sílu trysky Eco Booster a objevte edici produktů v černé barvě. No. Já bych potřeboval do něčeho, máte do čeho by... flaška, dobrý. Tak vždycky... Dobrý. Příště udělám reakci videí, než točit s Chodkem. No, vymysleli.
Na myši? Ne. Tak a jo, tam je, já ji vidím. Tam tady nějaký minibar. Miniborec? Jo, ale má katy. Ukáž kam, kde je kreslí, počkej. Jo, ukáž. Ukáž. Fakt, kámo, miniborec. No, nice, jeden dead. No, proč se zradu? No fakt tady je. Julia. Počkej, jde to tady nějak reportnout? To jsem. Já zkouším.